Lenko, nechoď tam, pojď se. Nech pejska. Adi. Adi. Tohle chodí naše malá holčička. Lenko. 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 Pojď. Jdeme. Ne, pojď, jdeme. Pojď, jdi chodit. Pojď. No. Tak. A ještě mi říká ona, ne, na soudě. Pojď sem. Co je? Ať je to naučí pravidelně. Se stane, že to bude pravidelně naučit. Adi. Může být problém. Já tě pustím. Co je díko? Počkej, natáčíme. Hodím, hodím. Bum. Dobrý? No. Tak. Jej. Hned, jdeme, pojď. Nech tu kytárku. To moje. Pojď, Denko, To jdeme. moje. Pojď. Dej ručičku. A ty puš. Adi. Mama, jdeme, mama. Hele. Koukej. Ja. Vaše líže. A teď já se polížím. Pojď sem, pojď. Ty se. Bum. A